Strana 22, cvičení 3, zadání vypočítejte. Je zde pamětné počítání, takže si připomeneme na dvou příkladech pamětné přičítání a odčítání dvojciferných čísel a potom už budete počítat sami. Takže první příklad: 239 plus 27 rozložíme na desítky, 20. Jednotky a postupně přičteme 239 plus 20, přičítám desítky, 259 plus 7 rovná se 200 plus 1 plus 6, 66. Tak, a druhá ukázka 328 minus 19, čili minus 10, minus 9, 328 bez 10, tak to je jednoduché, 300. 18 bez 9, bez 8, bez jedné, takže to je 309. Tak druhý příklad ukázkový, vypočítaný. No a nyní máte připravenou tušku a papír, všechno to vypočítáte, přerušíte si video a já vám potom ukážu řešení. Počkal jsem trošku déle, no a kdo si zapnul video, tak je zvědla, zvědavý určitě na řešení. Tak já si zkontroluji to svoje, neudělal jsem tam chybu, no a teďka si zkontrolujte vy ty příklady. No a pokud to máte dobře, no tak to jsem rád a jste dobří počtáři, no a pokud ne... Nebojte, v této učebnici vám ještě nabídneme další cvičení, kde se budete moct v pamětném sčítání a očítání zdokonalit.